Hezký den, mým dnešním hostem je náměstek hejtmana Pardubického kraje Roman Línek, zodpovědný také za kulturu, a dnes se budeme bavit o Vintrnicových mlýnech, protože to je významná investice nejen finanční, ale i kulturní Pardubického kraje. Jak to s nimi teď momentálně aktuálně vypadá? Tak mlýny, ta jejich největší budova a nejstarší budova, už je majetku Pardubického kraje. A když tomu historicky, tak vlastně před víc jak 2 lety tři architekti, Pleskot, Všetečka, Lábus, což jsou, myslím, špičky architektonické u nás v naší republice, tak mě vnukli myšlenku, že je potřeba ze zámku, kam jsme je vlastně povolali jako experty, vymístit Východočeskou galerii. A pak byly jednání s vlastníkem, který to koupil, zastupitelstvo také na několikrát, ale loni touto dobou v dubnu vlastně rozhodlo, že Pardubický kraj koupí tu největší a nejstarší část Vintrnicových mlýnů, které jsou zároveň národní kulturní památkou, pro nové sídlo Východočeské galerie. A projektovalo se a vlastně už je dneska projekt daný k žádosti na stavební povolení, a na přelomu roku 19 a 18 došlo k zápisu, takže už dneska Pardubický kraj je vlastníkem celé té velké budovy podél Chrudimky a pracujeme na dokumentaci pro vlastní stavební povolení, kterou mohli ještě v letošním roce tendrovat, pokud možno, dodavatele. Kdo v Pardubicích bydlí, kdo do Pardubic jezdí, tak ty mlýny, tu budovu asi dobře zná nebo ji dokáže vnímat, ale jak ten projekt vypadá, když dovnitř půjde galerie? Můžete popsat trošičku, jak to tam teď vypadá, nebo jak to bude vypadat? Ono je to uděláno tak, že vlastně od řeky ve dvou místech budou pasáže dole, prosklené, částečně budou přes 2 patra její světlosti, tam bude vstup do té galerie, která bude mít přes 2 patra, tam bude i částečně zachována taková transmise, čili to je pohon všech technologií, který tam původně byl. A odtamtud ten návštěvník galerie půjde do toho prvního patra, který bude částečně přes 2 patra, a pak bude 1 patro pro stálou expozici. A úplně nahoře budou 2 patra pro té příležitostné expozice, které ale budou procházet na jedné straně do toho dvora, kde bude skoro 11-metrová výstavní plocha, což jsme tady nikdy neměli. A může se chodit i nahoru, takže já si myslím, že součástí té galerie vždycky bude prohlídka a i ty výhledy. Takový projekt musel stát asi velikou investici. Nebylo lepší postavit galerii na zelené louce? Tak ty varianty tady byly. A dokonce krátce po vzniku kraju bylo usnesení vlády, že místo Reálky, kde dneska sídlí částečně krajský úřad, by se stavěla nová galerie. Ale podle mě tohle je daleko fenomenálnější moment, protože my tady zachráníme památku, národní kulturní památku. A Gočár je rodák z našeho kraje, byl architektem 20. století, vyhlášený ve veřejné anketě. Takže tady si myslím, že vlastně zabijíme víc jak 2-3 mouchy jednou ranou. A že z té budovy a z toho areálu se určitě stane vyhledávaná záležitost nejen pro lidi z celého kraje a jejich kulturní vlastně, řeknu, přínos, ale pochopitelně i pro návštěvníky a zrovna i zahraniční, protože já mám velmi pozitivní reakce, když to řeknu evropské, na to, co se tady v tuto chvíli připravuje, a věřím, že tu jamku dáme a že to bude velmi, velmi vítaná věc. Možná v kontextu s událostmi posledních dní požáru ve Francii a katedrále Notre Dame je v podstatě významnou památkou pro Pardubice právě budova Vintrnicových mlýnů, tak významnou, jako můžeme říct, pro celý svět Notre Dame, samozřejmě s nadhledem řečeno. Já myslím, že to je možná s nadhledem, ale že to i faktické, protože kdokoliv jsem přijel dneska a Pardubice jsem moc neznal, a v architektuře se orientoval, tak o těch mlýnech věděl. Je to jedna z prvních raných staveb Gočára a navazuje na Prinštejny, navazuje na renesanci a jednou i vyhořela. Takže tam třeba ten bezpečnostní systém, který tam bude nahoře v té věži, která se dostavovala úplně ta nejvyšší část, tak tam ten sprinkler bude opět fungovat. Hasiči tu stavbu posuzovali asi 4 měsíce. Takže já si myslím, že se osud Notre Dame vyhne. Ale že zároveň to je ukázka, jak takovéhle věci, kdyby prostě se zroutily, byl z toho brownfield, kraj se tady neangažoval, tak se mi ta škoda byla nesmírná a že by nás to všechny mrzelo. Takže já jsem rád, že tady i zastupitelstvo krajské vlastně tu výzvu oslyšelo a tu památku jsme zachránili a tu kulturu v celém kraji tím poznášíme hodně vysoko. Já vám děkuji za návštěvu v našem studiu. Taky děkuji.
Thank you.